Takže čau dis lidi, já jsem Honza a jsem z kanálu Pytel Hovadin a tady je můj gameplay na úplně retardovanou hru. Ta hra se jmenuje Klop a je to o nějakým retardovaným poňkovi, jednorožcovi, sakr, který neumí chodit a tak dál. Takže jdeme na to. Takže musíme dojít pro nějakou ženskou, jako ten jednorožec, takže jdeme na to. Takže hrajeme káčkem, háčkem, jeli. Co? Jej, jej! Tak tohle je teda ale kruto přísný. Dáme backflip, nebo jak se to říká? Jo, backflip. Tak pojď, ty to dáš. Jej! Co? Retard. Dobrá, teď už to budeme brát vážně. Ano, přesně takhle by měli poňci, teda jednorožci, chodit. Co to? Wow, ale tak tady to je teda dost drsný systém. To zvládnem, pojď! No tak, jednorožče, poňku, teda jednorožče, sakra. Co to máš s nohama? Vážně, měl by si zajít k doktorovi. Tohle co? Oh, jej, metla. Tady to je vážně drsťák. Respekt, kámo. Myslím si, že bychom to měli zopakovat, nebo co? Ne? Tak ne. Ok, myslím si, že přesně takhle by neměli poníci, sakra, jednorožci chodit. Protože myslím si, že tam není něco v pořádku se zatímá končetinama. Možná. Dobrá, jak se tato hra restartuje? No tak. Musíme to vymyslet nějak jinak. Počkat, co to? Co to sakra? Co to je? Že se ten chlap na něj jen tak dívá, že mu nějak nepomůže. Nebo tak. Myslím si, že má něco s břichem, on je celý takový vadný, vážně chtěl by to doktora. Jestli neví, jak chodit, tak to prostě budeme i like obos jednou rukou. Ono to funguje, já jedu jednou rukou. My to zvládnem, pojď. Ne. Všechno v pohodě. Tak. Pojď ty retardátore. Aaaaaah! By mě zajímalo, co se stane, až tam dojde. Fuck! Tak jak jsme to dělali minule? Budeme chodit jenom po zadních, ne jenom po předních. Jej! A ten chlap, místo toho, aby mu pomohl, na něj jen tak čumí a zve na něj různý kraviny. Jej. Tak buď to já to neumím hrát, nebo je ten poník jednorožec, vážně retardovaný a to si myslím, že je spíš, jakoby, protože jako, podívejte se na to. A... Ano, přesně, takhle by měli koně jednorožci chodit. Přesně, takhle by měli chodit. Proč? Wow, wow! No tak, dáme dopředu, jo. Tohle není dopředu! Wow, asi jsem našel novou techniku, jak chodit s jednorožcem. To znělo divně. Nevídeš ani debilní kopec? Jo, ještě pokejvej. Jasný.
sakra vít ten kopec. Tak tady to byla stojka na hlavě. Nebo spíš, ano. Přesně takhle se chodí, jo. Přesně takhle se má chodit výš a jakoby ještě poskakovat na hlavě. Ale no ne, ty se dokážeš dokonce takhle, jakoby zdrchat. I will find you and then I will kill you. Jen tak budem padat a zase padat a ty debile neřvi na něj a pomoc mu. Bože! Jo? Ne? Přesně takhle se chodí. To je přesně ten způsob. Bože. Já i Klop vám přejeme papa. Takže zase někdy u dalšího gameplaye. Čau.